Dobré odpoledne taky ode mě. Jak vidíte, na Moravě pořád prší, ale déšť se stěhuje spíš do severních partií. Severovýchod země má srážky nejintenzivnější. Na jižní Moravě je déšť už jenom občasný. Ale i tam se můžou vyskytnout přehánky nebo bouřky. První bouřky jsme zaznamenali nedaleko Litvínova. Budou ale na severozápadě Čech a vůbec v Čechách ještě odpoledne pokračovat. Dnešní maximální teploty 17 až 21 stupňů Celsia, ale při trvalejším dešti jenom kolem 15 stupňů. Vítr ten se mění, zatímco v Čechách to už fouká ze severu, na Moravě a ve Slezsku obráceně od jihu. No a na obrázku dalším už uvidíme, že na radaru je těch srážek hodně a nejintenzivnější jsou skutečně ty, které máme na severovýchodě země. Právě ty oranžové cíle tam prší nejvíc. Když se podíváme dál, uvidíme, že platí výstraha před vydatným deštěm. Trochu jsme upravili regiony, v kterých je právě riziko toho vydatného deště, kde ještě do dneška, respektive do zítřejšího rána může napršet 40 litrů vody na metr čtvereční. Ale že už hodně vody máme za sebou, to naznačuje tahle mapa. Vidíte, že právě v tom pásu, který se táhne od jižních Čech přes jižní Moravu až na sever Moravy a do Slezska, tak tam pršelo nejvíc za posledních 24 hodin. No a kde je největší riziko, že budou stoupat hladiny řek, máme zvýrazněno právě oblasti žlutou barvou. Zatím platí zítra do 12 hodin. Uvidíme, jak se tahle výstraha bude dál vyvíjet. Můžeme říci, že v noci by měl déšť postupně ustávat, snad jen severovýchod země ho může mít ještě celou noc a dokonce i zítra ráno. Jinak bude na ostatním území převládat oblačno, polojasno. Můžou se ovšem ráno taky vytvořit mlhy, protože vlhkosti je ve vzduchu hodně a minimální teploty 14 až 10. Páteční den ten přinese většinou oblačno, může být přechodně i polojasno. Budou se místy vyskytovat přehánky, případně ojediněle i bouřky. O teplotách jsme mluvili do 24 stupňů Celsia, no a máme tu i shrnutí, jak se budou srážky vyvíjet. Všimněte si, že přehánky se můžou v pátek vyskytovat, na severovýchodě bude ještě dopoledne doznívat déšť a další pásmo přeháněk přijde od západu. Celé se to bude přesouvat a UV index je na 6. Tlak vzduchu, ten by měl začít zítra stoupat. No a co nás čeká? Slunečnější sobota, podmračenější neděle a v pondělí už se bude oblačnost zase znovu protrhávat. Krátký pohled na to, jak se otáčí oblačnost na střední Evropou. Vidíte tady vlnu, která nás ještě ovlivňuje a taky to, že rozhodně ani za ní nezůstaneme bez oblačnosti. Dobrý den.